vlastně tam bude Šmída a dneska máme tady unboxing, jak už jste si mohli všimnout podle názvu videa. A je to unboxing herních slušátek, jsou to od Zalmanu ZMHP S200, jsou od Zalmanu a ještě se mě nerozbalo, protože tam vzáte ještě tu ochranu folii. Ale jsou opravdu pěkný. Hodím vám na ně od Alzy do popisku videa odkaz. A se jenom rozbalit. Samozřejmě penku jsem z toho sundal, abych to tady nedělal hodinu. To musím vzít nějak vychytrle. Takhle. Jo, tam je ten kabel. Jo. No a krabice už je pak prázdná. A... no to už je krásnější. A takhle ty sluchátka vypadají. Tady mají mikrofon takhle. Můžete si ho volit, jak chcete. Ale já ho moc používat nebudu. Je to teda takhle, jak jsem říkal, od Zalmanu. Nebo jak to je správně, takhle asi, já nevím. A má to takhle ty dva konektory mikrofona, klasicky prostě ten, no, check. A já to sundám už z toho. Já tyhle folii, ale je to pak hrozně hezky čistý. O, tady to je dokonce i tady. Tam nakonec? Tak. A já to video teď stopnu a zapojím to do počítače nějak, no tak nevím, jak vypadám. Něco vám k ním řeknu, jak to přehrajou a na tě se mám moc volit, takže zatím čus. No tak sluchátka jsem vyzkoušel, hrajou úplně libově a jenom musím prostě nějak vychytat a nastavit ten mikrofon, protože prostě musím nějak na to napočítači. Ale každopádně, ono vám tady ty takový ty, jak se to jmenuje, já nevím, tak vám to táhne úplně celý ucho, ale mě vůbec něco vidět a ono to jako fakt velký tuto. No a já se s vámi pro toto video už dneska rozloučím. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, pokud ne, dislike. Může, pokud nechcete, aby vám ušly další moje videa, protože už pracuju na své lepší tvorbě, tak můžete dát i odběr a já se s vámi loučím a čau.